No a tak, namaluj se hezky. A Nelinku namaluj. To točíme, víš? Nelinko, ty jsi tak krásně namalovaná, tak hezky jsem nikoho namalovaného neviděl ještě. Ty jsi ale, ona chce asi eroticky nějak to namalovat, že, Nelinka? Samou černou se maluju, gotičky. Emo styl. Emo styl, ještě patku, no ta ju má. A co pusinku? A pusinku? Nikolko, nemaluj si čelo, ale ty jsi jak na válečnou výpravu. Namaluj Nelince pusinku. Šup? Tak, chytni Nelince pusinku a namaluj ji. A opatrně, neškubej s ňou, takhle ta malička. Gotik styl, že? Gotika. A to oboček má hezky udělaný. Rostlý. A jak drží? Jo, jak drží. Radost. Málo stačí k radost. Niky, bacha s tou nožičkou, tam to na zemi, to se musí učit. Ještě namaluješ pusinku. Niky, máš tom rukáv, Ale ne, dva klučičci, ti se budou vyhovovat. Musíme vypračat. Tak. No nedáš to, no. Můžete řádit dál, počkej, ale já potom něco dám tak ještě. Niky, pro nemaluj si, ale namaluj si pusu. Tak, stačí, já jsem to poměrně tam zhodnila. No právě, to už jsme se Já se jdu natočit. Běž. Dám to na YouTube potom. Tak. Trejdu namalujte, jo? Má celuška. Máš to? Jo, ještě Míša. No, my se tam hezky všichni. A to je můj bubák. Můj bubáček. Jsi sestřička, tak to musíš mít oblečení na tvoji. Ne, mě ne. Tam bude hezky světlo tady v té kuchyni.